Ibáci, BJP, bomby jak piča, Instagram mi smazal nebo zablokoval většinu storíček, takže nedávají smysl, takže ještě jednou velká gratulace Jirkovi, fakt fascinující, jsme dojatí a jdeme spát. Ta. Yes! No vidíš, ty vole, to, ty vole, masakr. Ibáci. Ta. Ty vole, Jirko, užij si to, kámo, zas. Píšo. Jirko, jdi do prdele, ty vole, hochu, jdi do prdele, ale Glower fascinuje.